Takže tohle je voják Kingdom z roku 2010, tak 2009, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No a jeho původ je zajímavý. Helmu jsem měl už předtím, už dávno předtím. Kopí jsem měl taky dávno předtím. Hlavu jsem měl taky dávno předtím. Nohy jsem měl taky dávno předtím. Ale tohle, jeho tělo, to jsem vyměnil Kubovi Březinovi, když jsem chodil do 4. třídy. Myslím, že on ho měl nasazený u trpaslíka. A já jsem to nějak přendal a teď už je ten trpaslík. No. Tohle je minifigurka. Měl to být Cortez, já jsem mu vyměnil hlavu, sundal jsem mu vrnění, dal jsem úplně jiný meš, takže vůbec to není poznat. Tohle je ta samá figurka jako minulým, jako tady to. To je to samý, posuně to. Jako tady ta figurka. To je to samý, má samý tělo, akorát jinou hlavu, to je Jack Sparrow, vlastně, z Piraty z Karibiku. Toho jsem vzal ani někde, to fakt nevím. Tohle je voják. Je královský voják. To tělo vím, kde jsem vzal. To jsem dostal k té věži, odkud byl z minulého dílu tam ten voják. Mm-hmm. Tohle je ten Pirát z Karibiku, toho taky nevím, jsem dostal. Tohle je další trpaslík, který jsem vyměnil s Kubou Březinou. Ten trpaslík, co možná měl to tělo předtím. No. Tohle je Říman z minifigurek. No. Tohle je Jack Sparrow z kuší, že jo. A tam to je taky trpaslík, který jsem vyměnil s Kubou Březinou. No. Mm-hmm. A já jsem tady měl ještě. To moje kladivo jsem měl, jak musím lákat. To je kladivo. To je pěkný.